Kuba? Tak. Tak na Štěpánka. Na Štěpánku. Všem nejlepšíčka, zdravíčka. Štěpí, Štěpinko. Na zdraví. Kočinko malá. No, chudák neví, co se děje vůbec. No ty jsi násoska. Aby nebyl dětský, víš? Příště noc jsem chtěla říct. My ho máme doma, ne? dobrý. Jo. Dobrý, jo. A kdo nemá jeden prstík, aspoň prstík tam namočil. No ty jsi... A teď ale po jakým? Ne, to mladě to je. Ale ono je sladký, jako jo. No, dobrý, no. Budem něco můžu napít, nějakou dostaničku, něco. Tohle nemůžeš, miláčku. Tam je ta kola. Budou prstíky namáčet, No to on nebude chtít, Luky. Jo. Po šampáňu tady to. Jo. Tak, si čaj do svojí. A máme dortí s kotečkem, jo? Krásný. Nalej mi tam teda něco jiného. Renča je šikovná strašně. Včera, no, jsem takhle. Tak mu to nedávejte. Skočil mi ten ze zahrady. Ten jedlej papír. To je potkana.